Takže jsme prostě nalepili marky na koně a proháněl se nám studiem kůň a občas teda pardon, ale čůral, občas kadil. Potom, když se to tam počůral, tak jsme tak jeden. A prostě mu to smrdělo samotnému, takže přes tu louži nechtěl odjet. Tak to jsou prostě zážitky, co člověk musí opravdu prožít, aby jako věřil. A možná teď teda řeknu výstupní data a podobně. To znamená, si člověk představí dobře, za pár šipů pořídí nějaký velký motion capture, tady ta kamerka, která tady je, to jsem tady měl, řada z vás viděla nahoře, tak to stojí v podstatě rozumné peníze, tak jakože hurá, pořídíme si to, nahrajeme si pohyby a uděláme si to sami. Určitě by to šlo, má to tu vadu, že víc než kde jinde, tak budete narážet na to, že prostě ty zkušenosti operátor sbírá jenom tím, že ten systém používá. A na neštěstí jako se to úplně neučí. V Evropě je teda pár míst, kde byste se jako mohli naučit motion capture setupem na nějaké, řeknu, opravdu vyšší úrovni, ne jenom to je úplně základní, ale je trochu problém, takže mít prostě ve studiu někoho, kdo ten systém opravdu jako používá a ty špeky v uvozovkách, které to běžné nahrávání přináší, dovede vyřešit, je fakt docela důležité. A speciálně bych tady zdůraznil, že prostě k úspěchu nestačí mít spoustu kamer se spoustou megapixelů a podobně. To prostě takhle nefunguje a na neštěstí jako někdy je to problém lidem vysvětlit. A určitě se hodí mít žíněnky, různé trampolíny a podobně. Prostě to je shot management. V podstatě jako databáze, aby se dalo zaznamenat, co se nahrálo, poznámky režiséra k tomu, jak se to nahrálo, které je to správné, které se prostě teda opravdu použije, případně nějaké komentáře k tomu, co bude potřeba dál jako dopohnout a podobně. To je strašně důležité a prostě stejně jak Kuba, vemte si, kolik, to tady nebylo vidět, ale kolik prostě za tím tisíců řádek jako v podstatě kóduje, tak já jsem momentálně prostě měsíce v podstatě jsem se změnil na programátora a stejně jako Kuba v Pythonu a v interfejsu QT pro Kinka, tak jsem si spoustu věcí napsal sám, takže je to, jak říkám, jako sice ten systém lze pořídit, ale jakoby, aby to opravdu probíhalo rychle a plynule a bez chyb, tak to bohužel prostě už je jaksi ten další vývoj, který odlišuje potom, řeknu, ty špičkové setupy a špičková studia toho průměru. Teď teda letem světem, co se dá čekat od nahrávání člověka, že v podstatě každé motion capture studio by jistě mělo umět nahrát pohyb lidského těla, protože to je základ. Upřímně řečeno, kvůli tomu se jak si ty setupy začaly vyvíjet, protože vlastně animace lidského těla je složitá, je tady strašný stupní volnosti a už takové ty problémy, že když prostě člověk máchne rukou, tak jsou tam spousty složitých věcí, třeba v tom máchnutí v podstatě, tak jsou tam překmity a jenom to trhnutí mě v podstatě jako roznáší tu dynamiku do ramene a celého těla, když to přeženu. A tadyhle to animovat ručně, to je prostě peklo. Protože jako jistě se to dá, ale za prvé to umí málo kdo a za druhé je to strašná práce. Takže právě tady proto se vymyslel nějaký motion capture, aby to jako šlo rychle a efektivně. A je tam hodně inženýrské práce, prostě postavit studio, nalepit kuličky na člověka, ty markery, potom to nahrát to přesně, tak to všechno je inženýrská práce. A právě to je to, co jsem říkal, že pokud je v tom studiu někdo, kdo tomu rozumí a reálně ví, jak to dělat, tak jako si jste vyhráli, protože potom je to nahrávání prostě na jistotu a víte, že ta data budou fungovat a v podstatě nemá smysl koukat na nějaké, řeknu, monitory, ale snažit se prostě koncentrovat na toho herce na place, aby to dobře zahrál a jakoby můžete pak důvěřovat tomu, kdo to nahrává a kdo to zpracovává, že opravdu ty pohyby, které vidíte na place, v podstatě dostanete. No a pak je tam artistická práce, retargeting, to je nutné zlo, protože každý herec má nějaké reálné proporce, nejenom výšku těla, ale má prostě nějaké poměry, já nevím, paže, předloktí. Já nevím, divili byste se, jak obrovské rozdíly jsou v umístění pasu. Prostě jsou lidi, tak jako já, kteří mají pas třeba o 10 cm níž, to jsou prostě těch proporcích, jsou neuvěřitelné rozdíly. No a ta počítačová figurka, ten CG charakter, tak ten má samozřejmě taky svoje nějaké proporce.
No a to, co se nahrává v motion capture, tak je v podstatě nějaká aproximace jako světa toho herce. To znamená, kdybych tam hrál já, tak prostě ta postava má těch necelých 190 cm, má nějak dlouhé ruce, nohy a tak. No a když tady ten pohyb bude potřeba přenést na digitální figurku, která má jenom 170 cm, a nejde jenom o tu absolutní výšku, ale má třeba jen kratší ruce, jako by v poměru tělu, tak má prostě kratší ručičky, a nebo je naopak opice, která má hrozně dlouhé, tak se začnou dít problematické věci, protože zatímco řeknu, já hrábnu a došáhnu na konkrétně tady tu desku, tak ten opičák, který má delší ruce, tak prostě by hrábl za ní. A naopak, kdybych měl ruce kratší, tak bych hrábl před tu desku, že? A tady vyvstává principální problém, je úplně jedno, která motion capture technologie to bude. Prostě ten retargeting se nějakým způsobem vyřešit musí, sám se nevyřeší. A specificky se to samo nevyřeší, čím více kontaktů s, já nevím, jakoby scénou, tou virtuální scénou, to znamená, normálně člověk stojí, ale když se něčeho začne dotýkat, případně se dotýká ještě i loktem, rukama a podobně, a když se ve finále plazí na zemi, kde se dotýká vlastně vším, tak tam bohužel ten retargeting dělá jakoby strašné věci, protože prostě rozdíl těch proporcí způsobuje, že ta postava, já nevím, plave nad podlahou, nebo má lokty v podlaze a podobně. To všechno je potřeba poladit. Tady je tímto zdraví Viktora Kostíka, který tady toho pravidelně vyšluje. Zdravím kolegu. Ale pořád přesto všechno, pokud chcete mít realistický pohyb, tak je levnější a rychlejší to nahrát i přes tyhle ty problémy s retargetováním, než to ručně animovat. Prostě ta ruční animace, jakoby, pokud to má vypadat nějak fotorealisticky, tak je to takový peklo, že opravdu je prostě furt racionálnější to rychle nahrát motion capture. No a benchmark, pokud myslíte, že to motion capture studio je opravdu špičkové, tak je nechte jako nahrát judo dva lidi, kteří se mlátí na zemi a přetahují. Potom případně tajči, v tajči tam je jako neštěstí, že tam jsou úžasné nuance v pohybu a speciálně jsou tam spousty nuancí, kdy vlastně ruka rotuje podél podané osy. Tam prostě jsou spousty principiálních problémů a vůbec není snadné to nahrát. Řekl bych právě naopak, to tajči to je opravdu jako velký problém. No a pak já nevím, my jsme nahrávali to švihnutí bičem, to je jako zajímavé tím, že to je extrémně rychle se pohybující marker, protože vlastně konec toho biče, že jo, tak ten jak prořezává vzduch, tak ta rychlost je opravdu velká. Prsty. Prsty, to je specifický problém, protože na prstech, kdybyste na každý článek nalepili marker, což se jistě dá, tak v podstatě tady máte 3x5, takže dohromady 30 markerů. Na celém těle optický systém je zhruba 45 až 50 markerů a jenom na prstě by bylo dalších 30. S tím, že ani těch 30 by bohužel nestačilo na to, aby se dokonale ruka popsala. Takže tam se musí prostě vymýšlet různé obezličky. A není to jednoduché nahrát a speciálně je tam problém těch pár markerů, protože v reálu se používají ty markery, já nevím, 3, 4, 5, takové nějaké malé množství, protože jinak, když by bylo tady mraky markerů, tak stejně sežete ruku v pěs a ona jich polovina zmizí v tu chvíli, takže mít tady těch 15 markerů je v podstatě na nic, protože stejně v reálu, jakoby člověk by cokoliv chytil a stejně by půlka těch markerů zmizela. Takže a tam v podstatě všechno to závisí na nějakých algoritmech, které prostě do kterých jde vstup jenom z těch několika málo kuliček a ty algoritmy se snaží z toho minima vydolovat maximum. Jakoby je to vždycky, jsou to nějaké kompromisy, ale prostě úplně nejjednodušší, co se obvykle dělá, je spár, že v podstatě ta ruka jediné, co umí, tak tady z toho stavu, tak se umí prostě sevřít jakoby do něčeho jako pěst a je jenom otázka, jak moc se sevře. Jo, pak případně trochu dokonalejší, tak jakoby umí to nějak takhle jako průměrovat, ale já vám potom ukážu, že já jsem se potom dlouho trápil a napsal jsem si vlastní solver, který jakoby jeden z mála na světě vůbec dá se, tak je schopen řešit u palce vlastně rotaci, tady tu rotaci palce kolem podané osy, což je prostě u optického systému obrovský problém. Já říkám, musel jsem nám vymýšlet obrovské množství různých obezliček a trvalo mi to řádově 2,5 měsíce. Mimika,
ta obecně byla problém, je problém a bude problém, protože ve tváři je problém. Tam jsou prostě neuvěřitelné nuance a speciální kolem očí, abyste jako četli náladu toho člověka. Tak na to je potřeba v podstatě zachovat strašně moc detailů. S tím, že ještě o to komplikovanější to je, že většinou se nesnažíme o to nahrát živého člověka a udělat jednak u jedné digitálního herce. To jako není úplně typické. Většinou to jako nahráváte někoho na place a snažíte se tu animaci nějakým způsobem přenést na úplně jinou tvář. No nechci říkat zrovna nemocí z člověka na nějakého, já nevím, orka, ale když je to prostě z člověka na nějakou digitální tvář, tak je to, jako velice složité. Tam upřímně řečeno málo kdo to zvládl. A ve hrách, jako v případě her Bohemky naší firmy, tak tam ta mimika vlastně neexistuje v tuhle chvíli, protože si to, co ten engine, herní engine umožňuje, je natolik limitované, že prostě do něj ty data zkrátka nenastane, to jako nejde. Ale abych to zkrátil, v podstatě nahrávat mimiku se dá jako řadou způsobů, ale racionální zřejmě dneska se vyvrbala takzvaná, říkají hetkem, hlavová kamera, kde je to prostě helma, má nějaké ramínko a zhruba tady v tom místě je nějaká malinká kamerka, která nahrává obličej pořád v podstatě z jednoho místa. A potom pomocí algoritmu počítačového vidění, tak se jak si ten pohyb analyzuje a nějakým způsobem pomocí nějakých dalších algoritmů, tak se plus minus přenese na nějaký počítačový model. S tím, že tam jsou principálně dvě cesty. První cesta je, že se solver v podstatě snaží odhadnout v každém okamžiku, já nevím, že teďka tam je třeba 100% naklutí, k tomu 10% zvednutí koutku nahoru, k tomu máme 50% prostě, nevím, zvednutí obočí a podobně. Takže to převede v podstatě na takovouhle sadu jaksi neutrálních parametrů a ty se potom použijí na to, že se zanaženou na ten počítačový model a tam se v podstatě podle těch parametrů z předdefinované knihovny, kde mám prostě pózu obličeje, 100% mrknutí, 100% vytažení obočí, 100% nevím, otevření úst a podobně. Takže on vlastně tady z těch krajních póz, tak to zkrátka jak se naprolíná mezi sebe. Ono to nějak funguje, může i relativně dobře, vyčítá se tady ta technice, že jakoby ztrácí ty nuance, které jsou pro mimiku důležité. Na druhou stranu výhoda je, že v podstatě z libovolné tváře přenesete na úplně libovolnou jinou, celkem rozumně tu akci, což většinou je potřeba. No a nebo je druhá cesta, že opravdu řeknu realisticky výchylka, já nevím, nějaké části kůže, prostě když se posune o 5 mm doleva a 2 mm nahoru, tak se přenese právě, jak jste viděli, vlastně ukuby mraky těch kontrolérů, tak stejně tak se udělají vlastně kontroléry potom na rigu, na tváři. Jo, a prostě takovýhle pohyb reálně způsobí pohyb nějakého kontroléru a ten potom způsobí potažmo, že třeba koutek úst, tak se prostě posune do úsměvu nebo zamračení a podobně. A případně teda extrémní, ale to se používá opravdu jenom u těch nej high profile projektů, tak je právě to real-time 3D skenování, takže když se podíváte, jak dělali digital domain toho Benjamina Buttona a Trona, tak tam speciálně to jsou jako cesty, kde se prostě používají takové filozofka UFO technologie, na které my prostě v dohledné době se úplně asi nedostaneme. A v podstatě možnosti v týmu, který nemá experty vysloveně na mimiku, protože těch po světě moc neběhá, tak v podstatě v nejjednodušším případě tak nahrajete pomocí headcamu nějakým způsobem akci toho herce, takže máte v podstatě video, kde je vidět tvář, která nějak prostě mrká, dívá se, poliká a podobně. A uděláte nějakou hlavu, kterou potřebujete, všechno to pošlete jakémusi studiu někde v Evropě a to za patřičné peníze vám prostě vrátí dost animovanou hotovou hlavu, která teda bude vypadat fakt úžasně, ale bude to stát. Nebo je druhá možnost, že se na zakázku necháte postavit rig od někoho jako Kuby, který tomu opravdu rozumí, a pokusíte se vlastně retargetovat tu animaci sami nějakým způsobem, bude to problém. Nebo si ten rig postavíte vlastnoručně, ale potom prostě bez kvalitního rigu se stejně nedá upřímně řečeno moc dělat, takže už to začne podle toho vypadat.
No a nebo vlastně poslední možnost je, že nahrajete nějakým způsobem to referenční video a všechno to rozanimujete ručně, což může dobře vypadat, ale bude to jako časově extrémně náročné, takže tam už prostě měsíce poletí a pokud budete mít v tom vašem projektu mimické akce prostě nějaké větší množství minut, tak to bude bolet. No a potom poslední možnost, ta taky funguje, tak je analýza fonému, to znamená jsou softwary, kdy v podstatě necháte herce namluvit nějakou větu, do toho softwaru vlastně dáte záznam toho zvuku plus tomu softwaru dáte text, který ten herec přečetl. A on tady z těch dvou věcí je schopen odhadnout fonémy, to znamená, v jaké poloze v každém okamžiku jsou ústa, aby vyslovila ten patřičný zvuk, jo, že prostě sykavky, o, a podobně, tak celkem nahlédnete, že ty ústa se dostávají do nějakých nejrůznějších poloz. A tady ten software je schopen to prostě zanalyzovat a udělat v podstatě v čase jakoby křivky, kdy se zase mění zastoupení těch fonémů v čase během té patřičné věty, během toho audia. A tím se dá relativně snadno rozhýbat pusa. Problém je, že budete mít úplně mrtvou horní půlku obličeje, což je peklo, protože upřímně řečeno hodně lidí dělá tu chybu, že dávají extrémní jaksi váhu právě tomu klapání pusy, ale ve skutečnosti jde spíš o oči a oblast okolo očí, která jaksi definuje mimiku, protože to je to, co prostě předává náladu a podobně. Tak, rychle dál, motion capture pro entertainment. Velké, nebo čím dál větší téma je preprodukce, previz. V případě, kdy se dělá nějaký velký film, tak dneska je opravdu racionální si ho celý připravit, v podstatě, jako měl by se říct, v jednoduché nějaké digitální nebo i jiné podobě, prostě a podívat se, jestli to funguje, vymyslet si třeba, jakým způsobem, kde budou kamery, jak tu akci naberou. Představte si, že potřebujete technokrajnéře, který prostě možná ani není třeba v republice, takže prostě potřebujete vědět, jak dlouhé rameno jakoby pro to dané natáčení bude třeba a podobně. A tady to všechno se dá naprototypovat. A ve chvíli, kdy teda víte, že opravdu potřebujete to 30-metrové rameno a že to fakticky za to stojí, no tak si ho prostě s nějakým předstihem objednáte a za patřičné peníze ho budete mít k dispozici. Ale samozřejmě možná najdete nějakou lepší cestu, jak si vystačit s podstatně kratším ramenem za neschopnatelně nižší peníze. Takže, protože pochopitelně tlak na peníze je obrovský a tlak na čas, tak je racionální si to všechno naprototypovat. Produkce, tam je to jasné, prostě počítačové hry, tam jsou prostě, tak to jsou tisíce a tisíce pohybů, jakoby, které, kdyby nebyl motion capture, tak v podstatě ty figurky se nehýbou, protože to by nikdo nikdy nedokázal v rozumné době naanimovat ani zapomnit, prostě to reálně. A ve filmu tak je samozřejmě jasné, tam máte crowdy, davy počítačových figur, dělalo se to tak, že prostě byl kompars a ten kompars jako to zahrál, samozřejmě dneska je to všechno digitálně. No a potom jsou tam ty čím dál náročnější věci typu animovaného charakteru, takže to je Gloom, jsou to já nevím, v Pirátech z Karibiku, samozřejmě duchové a podobně. A řekl bych úplně špičkový příklad, který mě tady fascinuje, je práce Betty na těch posledních dvou planetách opic. Prostě to, co se jim podařilo s Cezarem, ty nuance, které se v podstatě podařily zachovat opravdu na těch počítačových modelech opic, tak to je k neuvěření. Takže tam jako klobouk dolů a ti lidi to jsou opravdoví borci. No, pak jsou různé kombinace green screen a motion capture, třeba v Hvězdných válkách, to znamená, tam v podstatě v naklíčovacím pozadí je skutečný herec a teďka v podstatě stand-in tak jako nahrazuje nějakého toho, já nevím, Yodu a podobně. A oni v podstatě spolu hrají. Případně je možnost dělat motion capture naraz právě s tím klíčovacím pozadím. To znamená, že vlastně tam je jeden herec jakoby navlečený normálně jako herec a ten druhý je motion capture double. A v podstatě tak, jak oni proti sobě hrají, tak je to jakoby jedna akce, která se nahraje, ale potom ten motion capture herec se nahradí právě tím nějakým robotem nebo jedou a podobně.
Takže zase je tam ta obrovská výhoda, že oni vlastně interagují naprosto přirozeně, prostě když jeden druhého strčí, tak se opravdu něco stane, že to není od sebe udělané. No, pak speciální typ je facial replacement, samozřejmě, to je ten Benjamin Button, Tron a podobně. To je extrémně drahé, dělá se to jenom, když fakticky není jiná cesta. Simulcam, k tomu dokonce dostanu, to je Real Steel Avatar, tam je blend reálné a virtuální kamery. A virtuální produkce, ve smyslu performance capture, kompletně digitální film, tak to jsou jednak typicky teasery na počítačové hry, velice charakteristické. Potom CGI filmy typu, já nevím, Tintina. Tintin myslím, že je velice zdařilý další příklad, jak motion capture použít. A potom jsou to případně některé typy počítačových her, typicky od Quantic Dreamu, Beyond Two Souls, tak to je v podstatě, dalo by se říct, jako je to počítačová hra, ale trochu interaktivní film, který už se jakoby kvalitou toho CG blíží fakticky jako vysokorozpočtovým filmům. A teďka rychle, jak udělat pro počítačové hry sety pohybu. Tady platí základní pravidlo. Prostě, když to blbě naplánujete a špatně nahrajete, tak nemůžete dostat dobrý výsledek. Prostě garbage in, garbage out, to je naprosto základní. A v každém tom kroku je potřeba jít velice opatrný. A když to řeknu, to, co dělá Kuba, tak je potřeba méně klikat a víc přemýšlet. A prostě, když si tady to zapamatujete z celé té přednášky, tak možná v podstatě jakoby jsem tady splnil svůj účet. Málo klikat, ale dobře rozmýšlet, proč teda klikáte a čím chcete jakoby toho kliku dosáhnout. Nic nespravíte v postprodukci, zapomeňte. Prostě hlášky, will fix it in post, tak to je legendární ve vizuálních efektech jakoby, a je to neštěstí. Prostě, když je špatně naplánovaná produkce, stejně to skončí průšvihem. A v případě motion capture se to projevuje tak, že když nahrajete něco jiného a ten člověk místo toho, aby normálně běžel, tak já nevím, měl moc velké boty nebo moc malé boty a ukáže se, že trošku kulhá, tak z tohoto kulhání nijak nedostanete. Prostě to nejde. A nemá to ani smysl. To znamená, to, co se nahraje, tak musí být přesně to, co chcete. A pak je šance, že to všechno dobře dopadne. Ale když to prostě na začátku špatně naplánuje, to je to průšvih. A většinou je docela racionální rozmyslet, co nahrát. Tam se nám osvědčil seznam na Google Docech nebo nějaká Excelová tabulka. A docela se nám osvědčili vlastně rozmyslet povozy, to znamená říct si, dobře, stojící postava, tak bude stát takhle, anebo bude stát možná takhle, to je celkem jedno. Ale v případě, že jsou vlastně pohyby té figurky a ona prostě většinou teda má skončit takhle, ale vy nahráváte půlku pohybu, že ona skončí v téhle poloze a z ní začne, a druhou půlku, že skončí takhle, tak máte v podstatě problém, protože jakoby, co s tím dělat. No? Takže je docela racionální rozmyslet vlastně pózy, v kterých se ty jednotlivé pohyby budou potkávat, a prostě dobře stojící figurka je takováhle, a pak je potřeba, aby když má začít chůzi, tak prostě z téhleté pózy přejde a začne jako kráčet před. A na konci té chůze tak se naopak vrátí do téhleté pózy. A je rozumné si prostě nakreslit přechody, to znamená, já nevím, stojící, přejde do chůze, pak se zase zastaví. Najít herce a režiséra, natrénovat to předem, je to strašně důležité. Prostě každý člověk jinak chodí, ale jak jsem říkal, pokud bude kulhat, anebo já nevím, bude nějakým způsobem paťat, nikdo už z toho pohybu tady ty defekty nedostane. A potom, jak si je potřeba vybrat vhodnou technologii nahrávání a vhodné studio, tam je principálně rozměr omezení velikostí, případně počtem lidí na place, jakou chcete interakci, prostě pokud se ty dva lidé budou mlátit a podobně, budou hodně interagovat třeba s rukama a tak dále. No a ve finále vlastně to nahrání je rychlý proces, to jako není problém, ta technologie je strašně efektivní, takže pokud jste dobře připravení, tak opravdu za jeden den nahrajete tak obrovské množství dat, že to budete zpracovávat měsíce. No. A tady je trošku vidět jako zjednodušeně právě ten graf pohybu, kde prostě na začátku je teda start, takže to může být stojící postava, potom přejde, já nevím, možná do chůze, zároveň možná přejde do běhu, možná přejde do lehu, a potom zase, já nevím, z toho lehu potřebuje se vrátit vlastně do stání a podobně, takže
jakoby jsou to prostě nějaké cyklické pohyby, nějaké přechody, ale zkrátka, když nahrajete, já nevím, přechod ze stoje do levu, ale zapomenete už potom na přechod z levu do stoje, tak jste koncí. A editování těch pohybů, tak to trvá normálně dlouho, to je problém toho retargetu, jak jsem říkal, že ta počítačová figurka má jinak dlouhé ruce než ten živý herec, ale když to nahrajete špatně na place, tak to trvá ještě díl a může, já nevím, chybějící pohyby, když budou, tak bude potřeba ty chybějící pohyby doanimovat, to všechno prostě strašně tu věc komplikuje, prodražuje a podobně. Ale nicméně, jako je to relativně rozumná práce, zase dobrý motion editor zachová dynamiku pohybu, takže on jediné, co zajistí, aby prostě ta postava fakticky tu věc chytla tak, jak má, aby neskončila před tím, za tím, nad tím, ale zároveň prostě zachová to, tu přirozenou dynamiku toho dohmátnutí, aby to tam prostě bylo a vypadalo to rozumně. A docela časté loopování, prostě ve hrách je typické, že postavička, která běží dopředu, tak se vlastně nahraje, já nevím, pár dvojkroků a potom nějakým způsobem se ten pohyb vlastně zacyklí tak, že když ho vlastně necháte puštění neustále, tak postava by prostě do nekonečna běžela směrem vpřed, ale zase to zalupování není úplně jednoduché. A ve vojenské hře, tak tam je to trochu složitější, tím, že tam ty postavy mají nejrůznější zbraně, pistole, rifle, jsou neozbrojené, mají dalekohled, všechno možné. A v podstatě jsou potřeba chůze, běhy ve stoje, běhy v kleče, možná plazení, otáčení na místě, přezbrojování, prostě ze zbraně na zbraně, když stojí, když klečí, přezbrojování, všechny možné věci. A výsledek je, že tak, jak to máme my v armě, to jsou řádově tisíce pohybů, a trošku je to noční můra, protože když si potom designer vymyslí nějakou další zbraň, tak ono počet těch pohybů roste exponenciálně, takže je to jako docela dramatický problém. A smrti ze všech možných poz prostě padnout na zem, protože on ragdoll, jako ta fyzikální simulace leda, co se odsimuluje, ale většinou nejlíp vypadá, že jak si začátek toho pohybu, toho pádu k zemi nahraje živý člověk a teprve ten finální dopad na zem, tak se nechá na té fyzice. Takže to je prostě konečné. Adventura, to jsme taky dělali, to vypadá daleko, z mého hlediska je to daleko zajímavější. Tam je potřeba použít opravdu reálné herce, kteří prostě jsou zvyklí hrát, to znamená, prostě mají nějaké emoce a podobně. A i neřekl bych, že potřebuje, že je třeba použít mima, který je teda zvyklý, že vlastně nemluví, ale všechno hraje tělem. To zase je moc extrémní, ale prostě kvalitní herci, tak jsou fakticky důležití a strašně moc tomu pomůžou. Tam jsme narazili, jenom praktická poznámka, ta postava tam často čeká, než hráč něco vymyslí, co dál, a ona stojí vlastně na místě a nudí se. A teď jako by se řeklo, dobře, nahrajeme 5 minut nějakého nudění, takže triviální problém, 5 minut se budeme nudit. No a pak vlastně zjistíte, že 5 minut se nudit není tak jednoduché, protože on ten herec stojí na place a říká, co jako mám dělat. No tak jako budu 5 minut dejchat, koukat před sebe, no tak já nevím, tak se jako podívej, a kde, jak. No tak já nevím, tady to bude trochu problém, protože tam zase budeme muset řešit, jak ta postava na tváři a víc správně fungovaly prostě. Tak udělej něco jiného. A co mám jako jiného udělat? Takže ve finále se ukazuje, že jakoby říct někomu běž dopředu, běž do strany, běž do zádu, tak to je celkem triviální, ale speciálně u té agentury a to bydlení na místě, kde ta postava prostě tak jako stojí a čeká, tak jako není úplně triviální a je potřeba prostě vymyslet, co teda vlastně to bydlení bude. Byla tady zrovna na Memento Mori 2. Tadyhle to zhodou okolností, tak to jsem nahrával já s mým vlastní ženou. Film a kacíny do her, tak to jsou prostě filmečky ve hrách na konci nebo začátku misí, případně různé teasery, trailery a podobně. Tak tady už bych řekl, to už fakt chce někoho, kdo je režisér. Prostě. A bez režiséra to nedáte, protože tam už fakticky je to, proč na FAMU oni studují roky. Jo, to není tak, že oni by se tam jako poplácávali po ramenech a říkali, my jsme ty velký filmaři. Jako, oni vážně jako něco studujou a
Samozřejmě ne všichni, kdo z té školy vylezou, tak jsou hvězdy, ale fakticky prostě to studium má nějaký význam. Jako, a je teda potřeba fakticky to svěřit někomu, kdo jako ví a prostě umírá a stejně tak někdo, kdo ty herce umí režírovat. Fakt jako to je potřeba. No a v případě, že se teda CG postava vkládá do reálného prostředí, což jsou takové ty, já nevím, Yoda ve Star Wars a podobně, tak tam bez jako trikového supervisora to vůbec nedělejte, to prostě nejde. Tam je potřeba najít někoho, kdo tyhle ty věci dělal, ví, jak to dělat a podobně. A někdy se dělá i Rotomation, to bylo v Pánově prstenů, prostě zkrátka ten Andy Serkis jako Gloom, tak se porval vlastně s Frodem. A oni potom vlastně toho Andyho ručně odmaskovali, prostě odretušovali pryč. A pak na jeho místo dali tu figurku Bluma a ručně vlastně podle záběru referenčních kamer, které tam měli, tak vlastně naanimovali. Jo, takže to ani nebyl motion capture, to bylo prostě vysloveně, že už jim nezbylo nic jiného. Tehdy ty kamery nedokázaly na denním světle fungovat, takže jim prostě nezbylo nic jiného, než to celé udělat ručně. A když se nahrává motion capture dodatečně mimo plac, a tam je zase problém zaměření rozměru, protože na tom place jsou někde reálné věci, tady jsou židle, stoly a když ta digitální postava má mezi těmi stoly projít, aniž by jaksi prošla prostě skrz nějakou židle nebo nějaký stůl, tak je celkem logické, že je potřeba ten plac mít prostě zaměřený a potom ideálně, aspoň zhruba na úrovni nějakých kostiček nebo nějakých proxy modelů prostě zrekonstruovaný a v tom motion capture v podstatě toho skutečného herce převést na nějaký virtuální model a ten poslat do té virtuální scény, která odpovídá té původní skutečné scéně. A je potřeba se prostě safra ujistit, že ty rozměry odpovídají, že pokud jako v té reálné scéně ta postavička měla ujít 2 metry, tak on v tom motion capture screenu fakticky musí ujít ty 2 metry, protože když ujde víc, tak to jako nebude fungovat. Jo? Takže tam je potřeba prostě v podstatě reálný prostor nějakým způsobem přinést do toho virtuálního studia. Takže zaměřit plac, já nevím, jsou na to fotoské nebo taky jsou to prostě systémy, kde nafotíte celý ten plac z x úhlu, nacpete to do softwaru a on vám po nějakém dlouhém počítání v podstatě vrátí trojrozměrný model celého toho placu. A virtuální produkce je terminus technicus, v podstatě to znamená natáčení bez, řeknu, skutečné kamery, že všechno běží virtuálně, hrají tam virtuální figurky, ale samozřejmě zatím jsou živí lidé, které natáčí motion capture. Tam je metodologie naprosto shodná s běžnou prací na filmovém placu. A samozřejmě není tam žádné ručení, kostýmy a podobně, ale nicméně prostě režiséra potřebujete opravdu herce, aby to fungovalo. A dneska se nahrává si kontaktní zvuk, a nahrávají se prsty, nahrává se mimika, všechno. To znamená, ještě jak podotko chybně je to často prezentováno jako previz v nějakém herním engineu. On to opravdu jako taky je, ale ten previz je jenom jedna malá část toho problému. V podstatě, když to studio je dobře jako technicky vybavené, se do technologie, a zároveň právě je tam ten kvalitní štát, tak opravdu v podstatě oni jsou schopni nahrát maximum jako nulancí té herecké akce a přinést do toho virtuálního prostoru. A všechno se synchronizuje přes nějaké timecody, případně ta klapka, tak ta funguje dodnes báječně. No a virtuální výroba filmu, tak tam se buď dělá, jak jsem říkal, ten previz toho skutečného natáčení, že se to prostě předpřipravíte a potom, řeknu, s těmi drahými herci a tím drahým štábem na nějakém, já nevím, staroměstském náměstí, kde prostě jenom denní pronájem toho placu je prostě strašný peněz, tak už přesně víte, co natáčíte a prostě to natočíte. Potom jako docela zajímavá možnost je, že uděláte obhlídku placu ve virtuálním prostoru, že právě nějakým dronem nafotíte v podstatě, já nevím, tu krajinu, v které chcete natáčet. No a pomocí motion capture, tak jak jsem vám tady dneska ukazoval nahoře, můžete mít virtuální kameru, a zkrátka ten režisér tak má možnost relativně snadno se posouvat ve virtuálním prostoru a v podstatě si vybrat, kde potom ten film bude natáčet. Stereoskopická kamera, naprosto esenciální. Tady, když se dobře nepřipraví disparita na těch dvou kamer v tom stereopáru,
ve vzdálenosti dvou kamer od sebe, když se to nepřipraví a předem nerozmyslí pečlivě, tak to prakticky nejde zachránit. Tak prostě se může stát, že natočíte film, který nepůjde vůbec udělat fyzicky, protože by to lidem v kině utrhlo oči z hlavy. A samozřejmě je to teda ta možnost plně virtuálního filmu. A hlavně je to všechno jako možnost daleko, daleko vyšší kreativity. A co se dá nahrát? Je toho spousty. Dá se nahrát pohyb herců, jak jsem říkal, mimika, prsty. A nahrává se audio, to znamená kontaktní zvuk. Na to pochopitelně potřebujete tady nějaké motion capture studio, které je akusticky upravené, aby tam nebyly ozvěny, což nás v Bohemce roky trápilo. Teď jsme to teda pořešili zásadním řezem, takže celé studio je pokryté těmi pověstnými platy od vajec, jak se říká, že jo? A můžete v podstatě nahrávat všechny možné předměty, židle, krabice, prostě kopnutí do krabice, jak jsem říkal, švihnutí bičem. A jakékoliv výstřely a podobně, to se prostě všechno dá vyřešit pomocí nějakých wireless krabiček, kopy, prostě když člověk zmáčkne na krabici zupí, tak se jakoby něco stane v té scéně, třeba výstřel nebo něco exploduje a podobně. Samozřejmě ta virtuální kamera. A konečně teda ten simulcam. Simulcam to je báječná technologie, k tomu pustím první video konečně. A myslím, že to asi bude pro vystoupení nejlepší, protože oni natáčeli Real Steel a dělali to moc, moc pěkně. Tak. Pravý železo. A Real Steel, myslím, že to popíše moc pěkně. Ten film. To jsou taky ty boxeři, ne? Myslíš takové ty... Předvyprávě, o co tady jde. Real Steel je film, kde prostě boxují virtuální roboti ve skutečném prostředí. A je to vymyšlené tak, že oni teda na začátku nahrávali. Jo, jestli bys to našel zvuk, ale já nevím, že jsme tam zapojili Jacka. Já to předvyprávím. Prostě tohle to je klasický motion capture. Tady se mlátějí dva herci a ničím zvlášť zajímavé to není. Prostě mají na sobě nějaké ty kuličky, markery pro optické nahrávání a zkrátka se mlátil. Z toho vznikne pohyb digitálních figurek. Ten člověk, co je vpravo dole, tak ten má v podstatě display, to je to, co jsem dneska trochu jako navrhoval. A nahoře, tam kdo jste byli a koukali. Takže on tam má v podstatě možnost virtuálně, jakoby pohybem toho, co má v ruce, tak vlastně udělá právě design pohybu kamery. Jo? Takže tadyhle ty dva roboti, tak ty oni nahráli, potom on teďka udělal pohyb kamery. No a pak byly vlastně, to je reálný plac, to je to pauzní. A na tom reálném place, to znamená, to byla skutečná hala, že byli skuteční lidé. A oni nějakým způsobem na kameru, na filmovou kameru, dali optické markery, trackovali pohyb té kamery. A kameramanovi a režisérovi vlastně na displeji v reálném čase, díky tomu, že se podařilo překrýt reálný a virtuální prostor přes sebe, tak on potom má prostě v ruce kameru, kterou natáčí skutečný prostor. Ale v tom skutečném prostoru jsou vloženy digitální elementy tak, že kdyby prostě tady byla nějaká virtuální kostička, tak já tou kamerou bych mohl dělat cokoliv. A v reálném čase by mi ta kostička ležela pořád na tom svém místě. Jo? Tak bych s tou kamerou dělal cokoliv, tak prostě celá ta technologie je založena na tom, že ten digitální, jakoby virtuální objekt, tak leží prostě na svém místě a nikam neuteče. No a tady je to vlastně dané tak, že tady má ten režisér Hooker, kdy on vidí ty virtuální roboty. Prostě představte si, že tady pochodují tomu kameramanovi, tak prostě tady pochodovaly dvě virtuální figury. On by normálně dokázal jako rámovat, také rámuje kameru, prostě když v ruce máte kameru a snažíte se sledovat někoho, kdo tady pochoduje. Jediný rozdíl je, že tady vlastně nic není a do toho jeho kukru se mu vloží digitální loutky. Takže on vlastně dovede švenkovat na loutku, která je digitální, která prostě jakoby je prostě virtuálně vložena do toho prostředí.
Což bez toho Simulka mu by nešlo, protože jak říct režisérovi, no tady ti pochoduje robot. Dobře, jak je vysoký, jak rychle pochoduje. No on jako tady někde tak je, no, tak to nějak zašvenkuje a to nějak dotáhne. To nikam nevede. Tadyhle to bylo prázdný pozadí, to, co nahrála ta skutečná kamera. A teďka je evoluce toho záběru. To znamená, tady už digitálně dodělali sítě, digitálně dodělali jednoho robota, digitálně dodělali druhého robota. Ty dva roboty, tak to jsou ty původní dva boxéři, úplně na začátku tohoto videa v tom motion capture setupu. Dodělají tam nějaký prostě sítě, no a výsledek, když se to dotáhne, tak v podstatě máte úplně normální práci kameramana, který vlastně natáčí digitální figury, které na tom placu nikdy nebyly. A kdyby neměl tady tu technologii, tak on to nikdy nenaučí, protože on by prostě nevěděl, kde ty roboty jsou. Takže tady to byl Simulka. A teďka vám zkusím ukázat teda jednu opravdu slavnou scénu ve Far Cry. Teď vám ukážu jednu scénu, která demonstruje, jak strašně důležitý je mít kvalitního herce. Takže čas je prosmej. A tak, ale tadyhle si uvědomuji sakra, tady by toto audio opravdu chtělo. Takže prostě, když to neděláme, definice šílenství. Já bych zkusil něco jiného, a když to neděláme, tak potom vymyslíme nějakou alternativu, jak se z toho vyhodnout. Šílenství, to je zajímavé. A tadyhle máte jako neuvěřitelnou ukázku toho, jak v podstatě je tou tím headcamem, to je to, co má Andy před sebou kamerku na nějakém rameni, jak Veta udělala extrémně dobrou práci, ale jak opravdu zachovala tu hereckou akci, jak oni nic nevymýšleli. V podstatě to, co prostě ten herec hrál, tak se jako můžete podívat i mrkání a podobně, jaký nuance oni dokázali na tom digitálním modelu zachovat. A to je opravdu jako špičková práce, prostě neuvěřitelná. No. Ale tady je, jakoby, myslím, že tady na tom videu je úžasně vidět, jak strašně důležitá je herecká akce na place dneska, jak ta technologie, jako, co všechno dovede přenést jako za nuance potom ve finále na ten digitální model. Takže právě proto se nedá podceňovat to, co ty herci zahrají. Tady další zajímavé video je technologie experimentální, kdy oni v podstatě nahrávají obraz bez markerů a dovedou analyzovat nějak. A tady na tom videu tak je v podstatě neuvěřitelná věc, kdy oni jenom analýzou obrazu, tak dovedou vložit. No, je to něco jako montezu. Prostě oni jsou schopni analyzovat a mají x kamer rozházených, ale jsou to běžné jako videokamery a jsou schopni analyzovat obraz a v podstatě udělat motion capture jakoby z obrazu těch kamer. Prostě tady vlastně vkládají kostru. Je jedno celkem, co ten kůň dělá, což je jako neuvěřitelná technologie, fascinující. A teď teda zkusíme na zpátek znovu jenom jako demo. A moje oblíbené Definition of Insanity.